Pojďte se, sluníčka, tu chvíli to vydržíte, pojďte sem ke mně blíž. Tady je stín, prosím vás, pojďte sem kupředu. Tak je lepší uslyšíte. Tak. Mlčel by hus k tomu, kdyby spatřil, jak otravovány jsou duše dětí nenávistí k jakýmsi třídním nepřátelům. Jak mladý člověk je nucen myslit předepsaným způsobem proti svému svědomí a lepšímu přesvědčení. Mlčel by hus k tomu, že panující si osobují právo na rodinný život a rozvracejí jej záměrnými zásahy, že vnikají až do nejintimnějších zákoutí osobního života a sobě podřizují. Mlčel by hus k tomu, že jiná hierarchie, uplatňující svoji moc nad dušemi, je vede ke lži a přetvářce. Mlčel by k tomu, kdyby zřel, jak dějinné pravdy jsou zkreslovány a hledači pravdy umlčováni. První dny po svém útěku do západního Berlína prožil Přemysl Pitter hekticky. Požádal v Německu o politický azyl, podepsal však také žádost o vízum do Velké Británie, napsal Ferdinandu Peroutkovi, řediteli československého vysílání Rádia Svobodná Evropa, a podstoupil také nejméně 3 výslechy před úředníky American Intelligence Service. Mají velký zájem o kulturní a myšlenkový život u nás, o vliv zahraničního rádia a podobně. Velmi si ceníme objektivnosti. Pravděpodobně jiní uprchlíci vypovídají příliš jednostranně. Myslím, že dělám dobrou službu svému národu. Čas čekání na britské vízum si krátil procházkami. Našel i byt, v němž kdysi zamlada bydlel, když se v Berlíně učil typografem. Do samotné tiskárny však už nemohl. Stála v sovětském sektoru. Představy o novém životním startu v Anglii se nenaplnily. Věřil, že naváže spolupráci s československou redakcí BBC. Tam však bylo náboženské vysílání do vlasti vyhrazeno několika speciálním náboženským relacím, mimo něž se s pastorací prostřednictvím éteru nepočítalo. Z Pitterova zamýšleného rozhlasového úvazku tak nakonec zbyla 6minutová relace 1x za 6 týdnů. Takové pracovní nasazení samozřejmě neodpovídalo tomu, nač byl celý život zvyklý. Světovou situaci počátkem 50. let Pitter hodnotil jako poslední a nejhorší stádium vývoje davové společnosti. Nevěřil, že by dav mohl hrát v dějinách avantgardní úlohu. Po celý svůj život poznával tento dav jen jako shluk lidí, svou podstatou pasivní, reakční. Masa je nafouklá nula, jen jednička před ní jí dává hodnotu. Masa je stádo, dav, který dnes volá Hosana, zítra ukřižuji. Pracovat apoliticky, nábožensky, jak byl zvyklý z Milíčova domu, se v takové situaci nezdálo možné. Jak se však angažovat, aniž by člověk musel slevit z absolutního mravního základu, na němž trval. Pitterovi, zvyklému nacházet pracovní uplatnění mezi nejchudšími a nejubožejšími, se život na britských ostrovech pomalu, ale jistě začal jevit jako luxus. Myslel na ty, kdo na tom byli na počátku 50. let v Evropě nejhůř.
na uprchlíky z komunistických zemí soustředěné v táborech na kontinentě, především v Německu. Myšlenkami jsem pořád v tom berlínském lágru, kam přicházeli denně uprchlíci ještě s děsem v očích. 1 z 5 se podařilo dostat až do Berlína. 4 na to doplatili životem. Ne, že by je popravili, ale oni je utlučou. Říkali mi to kluci, kteří utekli z Jáchymovské oblasti a byli toho svědky. Tito lidé ovšem nemohou poslouchat zbožná kázání ani pacifistické řeči. Péči o uprchlíky v Německu na přelomu 40. a 50. let obstarávala Mezinárodní agentura pro uprchlíky. Protože však mezinárodní společenství nestačilo příliv běženců zvládat, začalo převádět tábory pod německou správu. Mezi prvními to byl na podzim 1949 tábor Valka u Norimberka. Početně zalidněný mnohonárodnostní lágr, v 70 barácích bydleli přes 4 000 lidí hlásících se k 35 národnostem, se tehdy vymkl kontrole německých orgánů. Vedle sebe tam žili bývalí váleční zločinci, kteří čekali na denacifikaci, Němci odsunutí ze střední a východní Evropy, váleční kolaboranti i pováleční uprchlíci před komunismem. Bývalí soupeři se ocitli pohromadě bez velké naděje tento stav změnit. Západní státy přiškrcovaly své kvóty pro přijímání imigrantů a tak se Valka plnila lidmi, kteří za sebou spálili mosty, aniž objevili perspektivu. Demoralizace postupovala závratnou rychlostí a ve chvíli, kdy do tábora přišel Pitr, byla Valka malým peklem na zemi. Pár týdnů před jeho první návštěvou se tam strhla rvačka 140 mužů, ze které vzešel 1 mrtvý, 7 lidí těžce a 26 lehce zraněných. Veřejným tajemstvím bylo, že v táboře operují agenti tajných služeb z Československa, kteří verbují lidi k návratu, ale hlavně získávají informace, kdo komu doma pomohl k útěku. Mnozí uprchlíci přežívali v táboře i 5 let, což se pochopitelně podepsalo na jejich morálce. Šance sehnat práci a přivydělat si byla minimální. Vázlo zásobování. V zimě byl tábor téměř bez elektřiny, v noci se vypínala a přes den přerušovala dodávka. Příděl uhlí činil 1,25 kilogramu na osobu a den. Strava byla podle rozšířeného mínění ještě horší než v komunistických koncentrácích doma. Čím otřesněji však Valka působila, tím víc Petra přitahovala. Cítím, že bych tam měl velký úkol, hlavně jako zprostředkovatel mezi národními skupinami a německým vedením. Měl bych tam i značné pole působnosti ve výchově dětí i dospělých, aby se bránilo demoralizujícím účinkům lágrového života. Uvažoval o tom, že by pod patronací některé mezinárodní organizace nastoupil v táboře jako sociální pracovník. A protože se zároveň přesvědčil o tom, že čeští protestanti ve válce nemají kazatele, nabídl, že by tam mohl působit jako laický kazatel. V polovině listopadu 1952 v táboře poprvé promluvil k českým uprchlíkům. Kázal na žalm: Bůh je naše útočiště, naše síla, pomoc v soužení vždy velmi osvědčená. A pak už přišla ve válce zima, Pitrova první. Náhlým a předčasným příchodem mrazů nastala uhelná kalamita a několikadenní nepravidelnost v přídělu topiva. Do starých dřevěných baráků všemi skulinami fouká, takže nelze místnosti vytopit, ani kdyby byl příděl uhlí větší. A tak si obyvatelé baráků zapínají všecka myslitelná i nemyslitelná tělesa a vařiče vlastní výroby. To ovšem pojistky často nevydrží a pak bývá barák bez proudu i několik dní. Naštěstí k němu nepřestávala mířit pomoc z ciziny, ať už zaměřená na jeho uprchlíky nebo na něj osobně.
Poté, co na sjezdu americké národní jednoty československých protestantů v Chicagu v září 1953 za Pitrovu práci ve válce plédovali čeští exulanti, začali chodit z Ameriky balíky s botami a oblečením, s léky, biblemi, zpěvníky a dalšími náboženskými tiskovinami. I my jsme někdy v pokušení mlčet a rezignovat. Ale ne tak Hus. Z poslušnosti Boha a z lásky k svému lidu neustává v hlásání toho, co poznal jako pravdu, neboť ví, že jenom pravda Páně zvítězí. Že tomu tak jest, vidíme z toho, že Husem zastávané pravdy jsou dnes uznávány. Zvítězili ne mocí fyzickou, ani zbraněmi hmotnými, nebož vlastní svou silou vnitřní. Chceme-li být i my užitečnými bojovníky v tomto velikém zápase mezi pravdou a lží, mezi láskou a pomstychtivostí, pak si musíme především osvojit něco z té Husovy opravdovosti a ryzosti, z jeho pokory a oddanosti. Vyznejme si v této velebné chvíli. I my v exilu se dáváme často do služeb pomíjivých pánů a věcí. Ctižádost nás rozděluje. Touha po penězích a po žicích zavádí. A nakonec nelze vzpomínat Husa, aniž jsme poukázali na jeho ústřední poselství a zdroj jeho síly, na jeho víru. Nyní, když pozbyl závislosti na institucích, mohl se Pitr soustředit na práci, v níž viděl hlavní smysl svého působení v táboře. Na pastoraci. Protestanti všech národů měli ve válce k dispozici společnou kapli, běžný dřevěný táborový barák s přistavěnou zvoničkou, kde probíhaly nedělní bohoslužby v několika jazycích. Návštěvníci těch českých se střídali. Jejich průměrný počet se ustálil v rozmezí 20 až 35 osob. Pitr pro ně sloužil ekumenické bohoslužby každou neděli. Až do roku 1960 je vždy jednou měsíčně natáčelo a vysílalo Rádio Svobodná Evropa. To byl také největší úspěch Pitrových snah ve válce. Ohlas jeho práce přímo mezi uprchlíky nebyl velký a Pitr nebyl sám, kdo si to myslel. Naštěstí se objevilo nové téma, jímž se ve svém německém exilu mohl zabývat. Česko-německé vyrovnání. Jakkoliv se to mohlo pouhých pár let po uskutečněném odsunu zdát absurdní, na konci 50. let se z přemýšlení o česko-německém soužití za nacistické éry stalo téma. A Pitr byl jeden z mála, kdo vznikající německý názorový chór doplňoval o český hlas. Pitr nebyl prvním exilovým Čechem, který v 50. letech začal spolupracovat s představiteli vyhnaných sudetských Němců. Jeho dobrý známý z předúnorové Prahy, katolický kněz Alexandr Heidler, známý ze Svobodné Evropy jakožto otec křesťan, už v roce 1951 vystoupil na srazu Ackermann-Gemeinde a pozdravil jeho účastníky jménem českých spolubratří ve víře. Mezi sudetskými Němci, jichž si nejvíc vážil, Pitr uváděl i spisovatele Josefa Mühlbergera, autora oceněného mezi válkami Československou státní cenou. Během divokého odsunu byl v Čechách v roce 1945 zabit Mühlbergerův syn. Otec, ačkoliv s kreditem antifašisty směl zůstat,
se dobrovolně přihlásil do transportu do Německa a tam od počátku 50. let pracoval pro česko-německé smíření. Petr se těšil z každého i nepatrného náznaku obnovujících se kontaktů mezi českými a sudetoněmeckými evangelíky. Jako když si třeba v roce 1957 Němci přeložili knihu Rudolfa Říčana o dějinách křesťanství v českých zemích. Uspořádali k ní kolokvium a Petr na kolokviu věnovaném této knize promluvil o husitské otázce. Radoval se i z každého nového vstřícně naladěného člověka, kterého objevil mezi německými katolíky. Věc však měla háček. Mezi českými příslušníky obou vyznání bylo nacionálně vstřícně naladěných lidí jen málo, kdežto na německé straně bylo téma pokání za vlastní válečné viny záležitostí nikoli jen jednotlivců, ale celých politických kruhů. A Petr to cítil. Bylo by to velké dílo o mnoha svazcích, kdyby mělo obsáhnout všecka doznání vin vynikajících německých osobností ze světa jak politického, tak vědeckého, uměleckého a zvláště náboženského. Spor o to, zda při posouzení viny má platit princip oko za oko a zda se tedy povinně má pátrat jen v okruhu pachatelů nebo ho vymezit šíře, vyplýval vlastně z Petrova celoživotního pojetí křesťanské lásky. Z Ježíšova požadavku milujte své nepřátele se odvíjelo, že i vina se mezi lidmi dělí jinak než podle konkrétní odpovědnosti za spáchané skutky. Českým uším musela znít zvláštně třeba Petrova slova pronesená do éteru v červnu 1958. Chtějí-li Češi usvědčovat německý národ z kolektivní viny, musí také uznat kolektivní vinu vlastní. Já ji pro svou osobu beru na sebe, protože se nechci vylučovat z kolektivity národní a z podílu ovoce jeho ducha, ovoce jak krásného, tak i zlého. Zdá se neuvěřitelné, že s pozitivním obsahem pojmu kolektivní viny vystoupil právě Petr, známý jako odpůrce válek, ve kterých se ve 20. století tento pojem často uplatňoval. V exemplárních trestech, etnických čistkách, genocidách a podobně. Bylo přece známo, že na české straně nebylo přesvědčenějšího odpůrce odsunu, tedy typického opatření uplatňujícího kolektivní vinu, než byl Přemysl Petr. Přesto nyní kolektivní vinu obhajoval. Ovšem se specificky petrovským vysvětlením. Vycházel z představy, že každý člověk se pokládá za člena určitého národního společenství. Projevuje se to v situacích, kdy se přimyká ke kladným národním postavám nebo vzorům, jako se třeba Češi mezi světovými válkami pyšnili sounáležitostí s Masarykem a jinými duchovními velikány české historie. Kdo si však z národa vybírá kladné vzory, nesmí činit opak u postav temných jenom proto, že se mu nehodí do krámu. Nelze si vylepšovat vlastní profil T.G. Masarykem a zbavit se odpovědnosti třeba za Emanuela Moravce. Do národního celku patří oba a propojením s nimi se příslušník národa stává účastníkem složitého přediva vin, které sice bezprostředně nespůsobil, ale za které přesto, jakkoliv se to vyznavačům symetrické spravedlnosti může zdát divné, nese odpovědnost. Žádný viník nebyl pro Petra jen odsouzeníhodným člověkem. I u toho nejhoršího, nacistického nebo komunistického zločince bylo nemyslitelné, aby se od něho Petr lidsky odpoutal a zavrhl. Naopak, tyto viny byly Petrovi důvodem k láskyplnému přemýšlení o něm a o jeho pohnutkách. A protože se mu tímto způsobem mohlo stát, že pohnutkám i u zavržení hodného provinilce porozuměl, došel s ním mnohem dál, než ten, kdo toto porozumění hned na začátku spravedlivě odepřel.
30. letech by se Peter radoval z každé odzbrojovací konference. Ale když v roce 1954 došlo k prvním náznakům oteplení mezi východem a západem, začal se obávat nového westfálského míru nebo Mnichova. Jinými slovy, neprincipiálních náboženských a politických ústupků uchvatiteli. Západ se musel přesvědčit, že s bolševiky se jednat nedá. Zásadní veřejné prohlášení k boji za mír, tak jak v 50. letech vypadal nejenom na východě, ale i na západě, učinil v září 1954 před Pařížským kongresem mezinárodních odpůrců války. Veterán pacifistického hnutí tehdy napsal, že míroví pracovníci musí požadovat víc než jenom mír. Totiž světové společenství lidí založené na vzájemném porozumění a pomoci. Pokud by se odzbrojení zredukovalo na pouhé usmiřování sovětské diktatury, výsledkem by možná byl mír, ale současně i nesvoboda dalších milionů lidí. Dosti tvrdě proto odmítl soudobý západní pacifismus a s ním také mnoho svých dosavadních přátel. Napsal, že hnutí už nežene vpřed mravní patos vlastního členům tak jako mezi válkami, ale jeho podobu naopak určuje mravní lhostejnost, touha po osobním pohodlí a pud sebezáchovy. I ze svého zřejmě největšího mravního vzoru 20. století Peter tentokrát vybral slova, která by mezi válkami asi nepoužil. Připomínám, že i Gandhi, apoštol nenásilnosti, prohlásil, že by dal přednost násilí při výběru mezi zbabělou poddajností a násilným odporem. Protože je tolik utrpení za železnou oponou, musíme se vyvarovat podpory jakékoliv politiky, která by napomáhala udržení onoho zoufalého stavu a dokonce dala komunistům možnost další expanze. Buďme vždy vedeni snahou pomoci slabým a utlačovaným. To nás uchrání od nebezpečných teorií a politických iluzí. Své asi nejzásadnější vyjádření na téma války a míru Peter publikoval v roce 1962. Stať měla název Pacifismus na scestí. A nic nenasvědčovalo tomu, že ji napsal člověk, který byl po desetiletí přesvědčen, že obrana je druhem spoluúčasti na útoku a že obránce se přijetím útočníkových pravidel hry mravně diskvalifikuje. Peter se inspiroval článkem, v němž představitel křesťanského komunismu, farář reformované církve Paul Trautwetter, popsal, jak probíhal mírový pochod ve francouzském Assisi, jehož se účastnil. Akci zorganizovali pacifisté. Nechali si ji však ukrást místními levicovými agitátory, takže pochod s 20 000 účastníky nakonec vyzněl jako akce komunistů. Cosi dříve neznámého vstoupilo mezi bohulibé záměry pacifistů a veřejnost, k níž se obraceli. Moderní propaganda. Je to dávná chyba pacifismu, se kterou se stále setkáváme. Pacifisté se nedistancují jasně od těch, kteří svými mírovými hesly provozují nejnestoudnější podvodnou hru. Tak to dělají všude. 2,5 milionu obyvatelů Berlína, kteří usilují o zachování své svobody, obvinují z imperialismu. Ty, kdo umožnili asijským a africkým kmenům utvoření vlastních států, nazývají kolonialisty, zatímco slovem se nezmiňují o totálním uloupení svobody národům střední a východní Evropy Sovětským svazem. Byl to velký obrat proti Petrovým názorům z počátku 20. let. Cílem už nebyl mír abstraktní, bez přívlastku, ale mír s demokratickým obsahem. Pacifista musí též vědět, že není míru bez svobody. A byl to zřejmě jediný možný názor na problematiku války a míru v propagandistické době, kdy pojem útočné války vystřídalo v politickém slovníku mravně chvalitebné slovo revoluce. Aniž moderní a revoluční vlády vypovídali někomu válku, bylo na světě víc usmrcených a svobody zbavených lidí
než kdykoliv v minulosti. Nikdy se tolik nemluvilo o míru, jako ve věku genocid. Nehledejte svého prospěchu na úkor bližní, volá Hus k svému národu. Nedonášejte, nepřetvařujte se, nehrbte se před těmi, kdo vás nutí proti vašemu lepšímu přesvědčení. Stojte za poznanou pravdou, i když vás to bude něco stát. My, kdo jsme tady ve svobodném světě, víme, jak těžké je být dnes ve vlasti statečným a důsledným vyznavačem, jakým byl Hus. V totalitním státě je všecko řízeno zhora. A každá práce nějak podporuje zločinný režim. Za doby feudální mohl Hus napomínat svoje přátele, jak to čteme v několika jeho listech, aby zanechali služeb králům smrtelným a trvali s rodinou ve službě věcem božím. Dnes není v naší vlasti možná tato důslednost, poněvadž člověk je všemi způsoby poután na státní řízení a každý nemůže uniknout jeho spárům. Avšak je rozdíl mezi vnucenou službou a dobrovolným přisluhováním. Pravý vyznavač Husův se raději vzdá kariéry a spokojí se skromným životem, než aby podporoval lži a nepravosti.